Jo, ale on je mokrej, to fůj. Jedno ruku, kameru i druhou chlastaj. Otče náš, kterýž jsme nebesiach, oce svá jméno tvoje. Buď královstvo tvoje, buď vůľa tvoja. Podrži to, Tomáš. A na nebi, tak z nebesia. Co? Podrži to. A na zdraví, amen. To bych to poslal, to nevadí. Otče náš, kterýž jsme nebesiach.